Já vás vítám v budově Národního technického muzea. Stojíme právě u busty pana Františka Křižíka, abychom si připomněli, že v letošním roce uplyne 80 let od jeho úmrtí. A protože pan František Křižík vstoupil obecně do povědomí české veřejnosti jako vynálezce obloukové lampy, tak si pustíme krátkou audionahrávku, ve které se dozvíme, jak se vlastně pan Křižík k obloukové lampě dostal. V roku 1878 navštívil jsem Ponejp v Paříž, aby si prohlédl všeobecnou světovou výstavu. Do Paříže jsme dojeli asi 5 hodin odpoledne. Cesta k hotelu vedla ulicí Lafayette, kde upoutalo nás neobyčejně skvělé osvětlení. Po obou stranách ulice byly umístěny na ozdobných sloupech velké skleněné koule, ve kterých svítily jablčkovo svíčky. V této chvíli jsem netušil, že od tohoto okamžiku stane se velký obrat v mém životě. A nepomyslel jsem, že snad již za několik roků budou zářití mé vlastní obloukovky, mé vlastní obloukovky. A nyní jsme se přesunuli do prostoru Křižíkova sálu, který je normálně veřejnosti nepřístupný. A já jsem si tady pro vás připravil několik předmětů z dílny pana Františka Křižíka. Ty první dva předměty, těm v muzejním slengu říkáme dotýkánky, jsou to tedy přístroje, které pan Křižík používal osobně ve svých začátcích a později se sebekriticky o nich vyjádřil, jakože nebyly příliš valné kvality. Ty další přístroje, ty už pochází z jeho továrny v Karlíně, jsou to měřící přístroje, které se montovaly na rozvaděčové desky, sloužily k měření napětí a proudu, je to tedy ampérmetr a voltmetry. No a poslední předmět, to je taková trošku zajímavost, to byl v podstatě firemní popelník, který sloužil jako takový firemní dárek pro významnější zákazníky. A nyní si poslechneme krátkou audionahrávku jako rozhovor se synem pana Františka Křižíka. Otec dostal významné háji od císaře Františka Josefa v roku 1884. A to za tu obloukovou lampu. Dostal řád Františka Josefa. No ovšem, tenkrát byla povinnost, aby ten vyznamenaný se dostavil k audienci a poděkoval za udělené vyznamenání. No a samozřejmě můj otec tenkrát byl poměrně hodně mlád, byl ještě inženýrem plzeňské dráze. No a samozřejmě neznal ten dvorní ceremoniál, který tam vládl. No a tak šel k císaři, samozřejmě ve fraku. No a císař si s tím povídá. No a tatínek mu dal jednu otázku. Načež František Josef na ní odpověděl. No a pak mu zase dal druhou otázku. Zase mu na ní odpověděl. A při třetí otázce dal najevo, že audience je skončená. Poněvadž samozřejmě můj otec tenkrát jako mladík, tak do 30 let mu mohlo být, samozřejmě neznal to, co jako se sluší a patří při hovoru s jeho veličenstvem. Tak to je taková vzpomínka na tu první audienci. No, a potom ovšem můj otec taky později v roku 1991 dostal ještě rytířský řád železné koruny. Dokonce později v roku 1908 dostal konturský řád s hvězdou. A dokonce nakonec ještě za jednu uspořádanou výstavu roku 1906 v Miláně
kde vystavoval taky elektrickou tramvaj, která ještě dneska tady jezdí, taková šedivá, šedomodrá, z obrázky, a jezdili s ní děti na okružní jízdy po Praze. Je to, myslím, asi číslo 200 a je to takový výstavní kus, kde to vystavoval tatínek společně s firmou Linkhoff, která dělala tu vrchní stavbu a podvozek. No a tu elektrickou výzbroj samozřejmě dodala firma Křižík. No a za tuhle tu účast při té výstavě dostal tatínek taky jeden italský řád. A to, no já to řeknu, italsky je to Gran Maestro delle Ordine della Corona Italia. Italiana totiž. No tak to pak ještě dostal jeden řád, a to je černohorský řád roku 1907 od knížete Nikity, u něhož byl taky jednou osobně na návštěvě v Černé hoře v Cetyni. Právě ta obloukálavá lampa byla něco, co vlastně přivodilo i to, že můj otec měl možnost vybudovat vlastní elektrickou dílničku nejdřív a později i továrnu v Karlíně, která samozřejmě byla na tehdejší dobu dosti moderní. No a víceméně si ji postavil a vybudoval tu továrnu z příjmu za prodej obloukové lampy v Londýně, kde mu bylo vyplaceno za tu licenci, tu výrobní licenci pro země mimo evropské ve výši 200 000 zlatých. A tento obnos, čili anglické peníze, byl vlastně základem toho, aby můj otec měl dostatečně prostředku k vybudování vlastní továrny. No, ani na léčení v nějakých lázních nebyl. Takže víceméně normálně a správně žil a mírně, umírněně, nerad solil, poněž říká, že to svůj k stáru není zdráva. A obyčejně do polivky si ještě dolejval teplou vodu, aby byla trošku řidší. No a tak celkem žil poměrně velmi spořádaně. No a samozřejmě scházela tomu zrakovému věmu, scházela plastika. Takže se minul toho rohu nočního stolku. A nyní jsme se přesunuli k vitríně s obloukovými lampami, kde v levé části vidíme model jabločkové svíčky, která vlastně inspirovala Křižíka při jeho první návštěvě Paříže k tomu, aby se vůbec začal obloukovou lampou nějak zabývat. A já tady uvedu na pravou míru, jak to vlastně bylo s Křižíkovým vynálezem obloukovky. Křižík tedy obloukovku skutečně nevynalezl, dokonce to sám ani nikdy netvrdil. Křižík obloukovou lampu zdokonalil takovým způsobem, že byla obecně použitelná v podstatě kdekoliv. Tak toto je pak první výrobek, který Křižík vyrobil. Byla to tedy první experimentální obloukovka, ještě s těmi šikmými uhlíky k sobě. Už obsahuje diferenciální regulátor, ale v podstatě tato koncepce byla opuštěná, protože prostě Křižík zjistil, že tudy cesta nevede. Později se tedy začal obloukovkou zajímat, když připravoval osvětlení pro svého přítele papírníka Pieteho v Plzni a dospěl k řešení obloukové lampy, tu, co vidíme tamhle vzadu, ta už je tedy jinak řešena a z této koncepce potom vycházejí všechny další obloukové lampy a to je také koncepce, kterou potom Křižík přihlásil k patentování a za kterou dostal na výstavě v Paříži roku 1881 zlatou
plaketu. No a teď bychom se ještě asi měli podívat na krátké záběry z Křižíkova pohřbu. Doufám, že se vám naše dnešní připomínka pana Františka Křižíka líbila a já se s vámi loučím z Národního technického muzea.